A školení trvá týdny, a stejně občas skončím v suterénu nebo v nějakým jiném patře. A mám pocit, že kolegové chodí radši pěšky, protože tomu nevěří vůbec. Tenhle výtah ve spoustě věcech připomíná nástroje, pomocí kterých podnikatelé malé firmy řídí svoji práci, zakázky a finance. Prostě historie. Během 5 hodin vám ukážu, jak v aplikaci Airtable postavit nástroj pro řízení svého podnikání. Ukážu vám, jak si udělat vlastní automatizaci a jak udělat interfejsy pro vás a pro vaše kolegy. Není potřeba ručně zadávat data, neustále někam kopírovat, hledat chyby nebo si telefonovat s kolegy, kde je, co je o těch věcech, které máte v tom systému. Prostě abyste mohli dělat to, v čem jste opravdu dobrý a nemuseli jste řešit, že nemáte přehled a nevíte, co se děje. Ale neviděli jste někdo Honzu? Říkal, že si jde pro nějaký knížky do sklepa.